Listování je projekt, který na prknech, jež znamenají svět, představuje různé knížky. To Trutnovské zařizuje Barbora Chmelíková, která již třetím rokem pořádá listování v kinosále Hvězda na Základní škole Mládežnická. Dobrý den, vítejte v TUTV. Dobrý den. Báro, jak často doma listujete knížkami? No, ne tak často, jak bych chtěla, asi. Listuju často spíš teďka pracovně, že vybírám další autory a tituly na další listování, tak jestli to můžeme tak brát, tak takhle. A co ráda čtete? Všechno možný. Vlastně já nemám vůbec vytříbený styl, nečtu teda horory a takový knížky, které končí špatně. A jakou knížku máte zrovna teď rozečtenou? No, mám jich víc rozečtených. Jako nejvíc, nebo knížku, ke který se nejvíc asi vracím, je teďka Povídky z jedné a druhé kapsy od Karla Čapka, protože je úplně úžasně napsaná, ta čeština je taková odpočinková. Ale mám třeba rozečtenou i od Kundery Nesnesitelná lehkost bytí. Takže a to je dost těžká četba. Nedá se to najednou přečíst, takže když je nálada, tak se k tomu vrátím. Kolik jste přečetla knížek za tu dobu během toho listování z těch, které byly během listování představeny? Dejme tomu, že třeba polovinu, ale každou mám doma. Takže čeká se na tu dobrou náladu, abych to mohla zase otevřít. Protože ten žánr je hrozně různý, tak uvidíme. No. Spíš daruju knížky. A darujete často knížky? Minimálně. Děláte to kolečko takové, ano. Že? Pošlu knížku dál a ona se mi vrátí jiná. No jasně, mám ji podepsanou, aby se mi vrátila, to moje původní. Ale k Vánocům vždycky daruju knížku každému. Kdy a kde jste se poprvé setkala s listováním a co vás na tom tak zaujalo? Já jsem teda listování vůbec neznala, to byla víceméně náhoda, protože moje srdcová záležitost je Robert Fulcrum. A někdy v divadle jsem objevila nějaký plakátek, že v Chrudimi na gymnáziu bude Robert Fulcrum mít autorský čtení, takže moje srdce zaplesalo a já jsem se vydala teda do Chrudimi, kde jsem seděla v hledišti, byla jsem úplně okouzlená tím, že teda nějací herci předvádí knížku Roberta Fulcruma, který tam taky byl. A na tom pódiu byl i Lukáš Hejlík a mně se celý ten program vlastně hrozně líbil. A tak ještě v tom hledišti jsem mu napsala e-mail, jestli by nechtěl přijet do Trutnova. A vlastně na tom pódiu on stál, přečetl si takhle ten e-mail a odepsal mi OK, zavolám v pondělí. A takhle vlastně jsem přinesla to listování do Trutnova. Takže to ani nedalo nakonec velkou práci ho dostat na ty prkna na Mládežce? Ne, to bylo prostě jeden e-mail a pak pár telefonátů a bylo. A moje vize byla hlavně, nebo začínala jsem s tím, že do roka chci toho Fulcruma do Trutnova a to se podařilo. Jaké byly ty začátky úplně, když vezmeme třeba první, druhé listování? Co všechno jste musela zařídit tady v Trutnově? No, objednala jsem kinosál, kde jsem zavolala řediteli, jestli nás tam pustí. Vzhledem k tomu, že ten sál nikdo skoro jiný nepoužívá, tak s tím žádný problém nebyl. A začátky nebyly úplně tak žhavý, bylo to vlažný a ty lidi se museli naučit chodit na to listování, ale první představení mělo asi 35 diváků, což není zase tak strašný. A kolik jich chodí teď? Jak na co? Tak zkuste zprůměrovat, anebo řekněte, na co třeba přišlo nejvíc těch diváků. Trutnováci chodí zatím na komerční záležitosti, ale už zjišťují, že i ty nekomerční záležitosti jsou jako skvělý a vlastně mnohdy i hezčí, že to chytne víc za tu dušičku. Tak dejme tomu, v průměru chodí třeba 50 lidí a na ty větší věci máme i vyprodáno. No já jsem se chtěla zeptat, jestli už se vám podařilo zaplnit sál? Podařilo na Radima Uzla a Danielu Kovářovou, kteří vlastně byli na jaře. Pak byla Karen Babinská, která přivedla i Richarda Krajča, tak to jsme taky vyprodali. A teďka na narozeninový listování na Dominika Lancmana a Zuzanu Hubeňákovou bylo téměř vyprodáno. Tak to vás pak musí o to víc těšit. Jo, to je vlastně ta největší odměna za to, že ty lidi se zvednou z toho gauče a i když je zima nebo prší, tak vstanou, oblečou se a přijdou. Jaké je třeba věkové spektrum těch návštěvníků? To je různý. Zase záleží na tom, jaký to představení je, ale řekla bych, že průměr, nebo nechci říct úplně průměr, abych se nikoho nedotkla, ale od 30 vejš. Kolik pořadů už máte za sebou?
A dejme tomu třeba za sezonu. Kolik jich je v té sezóně? Protože vy to děláte třetí rok. Teďka jsme odstartovali třetí rok. Teďka tenhle ten poslední rok byl trošku lepší vlastně, nebo se to vyvíjí. Každý měsíc se snažím, aby to nějaké listování v tom Trutnově bylo. Buď to vychází na měsíc a půl nebo měsíc, ale někde se nám stalo, že jsme měli dvě v měsíci. Takže dejme tomu v průměru jeden a kousek listování nebo jedno listování za měsíc. Takže nedržíte třeba letní prázdniny? No to se právě ty držíme, ale tím, že máme někdy dvě, tak se nám nahrazují ty prázdniny. No. Na jaká listování za tu celou dobu zpátky vzpomínáte nejraději? Asi na toho Roberta Fulciuma, protože to bylo jako krásný, když poprvé vy prodáte vlastně ten sál, že lidi seděli i na schodech, protože nemůžete říct u vchodu, už nemůžete jít dovnitř, protože se nevejdete. Takže i ty lidi chtěli prostě jenom se podívat, aby toho Fulciuma viděli, protože už je to starší pán, asi už nepřijede, tak asi ten Fulcium. A je ještě třeba nějaké z těch, které byste sem do Trutnova chtěla dostat a u nich víte, že vás jako vezmou za to srdce? Myslím si, že jo, už na tom pracuju. Chtěla bych pozvat pana Svěráka, což kdyby na to kejvnul, což se zatím teda úplně netváří, ale že by se z toho stala nějaká charitativní akce asi možná pro nějakou organizaci, kterou on sám podporuje, abychom to trošku vypíchli, protože to by bylo jako moc pěkný. Kdyby přijel. Spojila byste příjemné s užitečným. Ano, ano, ano. Co chystáte na letošní rok? No, já se vždycky snažím s těmi autory a umělci domluvit nějaký program. Vždycky si říkám, jako tak na půl roku, že bychom se domluvili, abych já nemusela každý měsíc trnout. Tak to nejde. Mám nějakou představu, mám asi 25 autorů napsaných v seznamu, když mi někdo vždycky zavolá a pozví tohodle baru nebo někoho jiného, tak dělám si seznam a postupně obesílám. Teďka máme jako nejbližší vlastně představení s Michalem Vývegem, ale další plány jako velký takovýho typu nejsou. To znamená, že nečerpáte inspiraci jenom sama v sobě a v knížkách, co si přečtete, ale berete i nápady odinut. Já jsem vždycky ráda, když někdo přijde a řekne mi nějaký jméno, ať ho pozvu. Já třeba toho autora vůbec neznám, tak se najdu nějaký informace, přečtu si třeba jeho knížku a pak mu napíšu. Takže i takhle to funguje. Už vám někdo odmítl? Úplně ne, kromě toho pana Svěráka loni, protože jsme se nakonec domluvili, že až bude nějaká větší akce, tak se domluvíme, ale na klasické listování asi sám nepřijede, takže jenom takový lehký odmítnutí vlastně. A je třeba nějaké listování, na které jste se moc těšila a úplně nedopadlo podle vašich představ? To asi ne. Myslím si, že první listování byla velká nervozita a tolik jsem si ho neužila, protože jsem čekala, jestli vůbec někdo vlastně přijde. Ale že by se nějaký nevydařilo, tak to vůbec ne. V prosinci jste slavili druhé narozeniny. Mm-hmm. Jak jste si to užili? No, bylo to skvělý. Bylo to boží, protože, jak jsem říkala, tak jsme skoro vyprodali. Měli jsme Zuzanu Hubeňákovou a Dominika Lanzmana. Dominik mě velice překvapil, protože vypadal velmi nesměle, když přijel a pak nakonec bavil celý ten sál sám. Takže to bylo jako úžasný. Losovali jsme z tomboly listovače, nebo VIP listovače, abych byla teda přesná, což vyhrála Pravidelná divačka, tak mi to udělalo ještě větší radost. Takže VIP listovač chodí celý rok zadarmo na jakýkoliv listování. A sladký tečky, který také slavili narozeniny, tak dali dort. A myslím si, že jsme, teďka se omlouvám, lidi odpovídali na otázky a podle toho pak vyhráli vlastně ten dort od holek. Četla jste všechny knížky Dominika Lanzmana? Ne. A četla jste aspoň nějakou? Četla jsem tu společnou, co mají se Zuzkou a nahlídla jsem do Továrna na debilno, ale nepřečetla jsem to celý. Doporučuju. Továrnu. Všechny knížky budete se skvěle bavit. A i ta Zuzka má jako úžasný. Vy prý chcete dělat i listování pro děti. Mm-hmm. Prozraďte něco o této vaší myšlence. No, já si totiž myslím, že jsem oslovila nějakou skupinu lidí, kteří teda s námi listují a užívají si to. A je na čase, abychom tu
jako tu strukturu těch diváků rozšířili a napadlo nás právě, že udělám nějaké dětské představení pro děcka tady v Trutnově a uvidíme. Jako nic od toho neočekávám, ale myslím si, že děti by taky listovat měly a mohly. To určitě máte pravdu. Chystáte ještě nějaké novinky? No, nápadů je spousta, času je málo, ale ano, chtěla bych to listování trošku posunout dál. Nejenom, že by to bylo listování jako knížkami, autorské čtení, ale aby se s těmi autory i besedovalo. A myslím si, že je i na místě, abych třeba pozvala i někoho jiného, kdo třeba titul nenapsal, ale píše třeba scénáře nebo v časopise nějaký reportér, trošku to posunout dál jako za hranici těch knih. Jako majstrštyk se ukazuje listovací kavárnička, která je vlastně před tím programem. Jak vznikl tenhle ten nápad? No, moje první listování bylo Kafe a cigárko od Marušky Doleželové. A tam už se to vybízelo k tomu, aby to kafe tam někde asi bylo. A protože se tam nesmí kouřit, tak jsem vybrala víno. A to jsem tenkrát vlastně nalívala sama. A protože těch lidí přibývalo na každý listování, tak jsem se toho potřebovala zbavit, abych to vlastně nedělala já. A oslovila jsem místní menší podnikatele, kteří by si tam mohli udělat prezentaci toho svého podniku a zároveň obsloužit tu kavárničku sami. A myslím si, že se to docela svědčilo. Jaké reakce máte na listování od Trutnováků? Jak třeba od svých známých, tak jenom od lidí, kteří chodí na to listování se dívat? Baví je to. Nejvíc mě vždycky potěší jako recenze od člověka, který ho víceméně donutím, aby přišel. A protože mají nějaký předsudky, že tam se bude listovat nějakou knížkou, tam se bude číst, to bude nuda. A vlastně na konci toho představení zjistí, že to taková nuda není, že to je zábava a většinou si tu knížku ještě koupí. Takže je to vlastně, to je největší odměna. A co byste přála? Jak by se to listování mělo vyvíjet dál? Aby chodilo víc lidí, abychom museli jít do většího sálu, aby jsme se nevešli a chtěli listovat víc a víc. Tak já vám přeju hodně štěstí, hodně báječných hostů, hodně skvělých knížek a krásné pořady. Moc děkuju za rozhovor. Já děkuju.